Dámy a pánové, fanoušci fantasy, možná dračího doupěte. Vítejte u první části celokomunitní interaktivní videohry. Dnes vám povím první část našeho interaktivního příběhu, kde vy rozhodujete o tom, co se bude dít dál. Vy rozhodujete o tom, zda naši hrdinové přežijí či zemřou, zda jim do cesty postavíte velkou překážku nebo jim cestu ustaníte, zda jejich psychika bude v rozkladu nebo se z nich stanou ctnostní hrdinové. Všechno je to pouze na vás a na vašich hlasech. Budu vám vyprávět příběh a v určité fázi onoho příběhu přestanu a dám vám na výběr ze třech možností. Vy budete jakožto komunita hlasovat a ta možnost, která získá nejvíce hlasů, se stane. A podle ní bude příběh pokračovat. Postavíte našim hrdinům do cesty nepřekonatelné problémy? Je to pouze na vás. Příběh, který si zde budeme vyprávět, je v textové formě dostupný na Patreonu a kdo ví, třeba jednou dáme dohromady celou knihu. Nyní se tedy pohodlně usaďte a vyslechněte první část příběhu naší interaktivní knihy. Lovci. První část. Vile, vstávej. Tichý mužský hlas pronikl do Williamova neklidného spánku. Zvuk deště zesílil, jak se probuzením zostřily jeho smysly. Jo, jsem vzhůru. Odpověděl chlapec unaveně a otevřel oči do tmy. Něco se začíná dít. Zašeptal muž v černé pláštěnce a pohodil hlavou k průzoru starého mysliveckého posedu, který skýtal dvojici chatrný úkryt před zimou i studeným deštěm. Bylo na čase. Odpověděl Will a zahladil se do dálky na jistý starý mlýn, nebo spíše do míst, kde věděl, že mlýn stojí. Ten přes temnotu deštivé noci nebyl vůbec vidět. Dva dny, Ville, zhodnotil muž v černé pláštěnce a spolu s Willem sledoval pohyb slabého světla lucerny v dále, která se přiblížila k mlýnu. Jo, dva dny. Jako lov na jelena, odpověděl Will, když světlo lucerny na okamžik zmizelo, jen aby se v zápětí znovu objevilo o kousek dál a ještě slabší. Ten, kdo ji nesl, totiž vstoupil do mlýna a oba muži v posedu věděli, že slabé světlo prosvítá prázdnými okny a širokými škvírami strouchtivělých stěn. Se zlatým parožím, co? To jsem nebyl já, Martine. Prý ho sundal nějaký vil od stříbrných. Nejsem jediný vil v inkvizici. Co bys dělal, kdybys získal parohy celé ze zlata? Will se na chvíli zamyslel, ale během toho pozorně sledoval, jak světlo ve mlýně zesílilo, jen aby v zábětí zesláblo a následně zmizelo. Martin se zatvářil zmateně a čelo se mu orosilo studeným potem. Will se však pousmál a klidně konstatoval. Použil plášť. To je jaké kouzlo? Zeptal se Martin a bylo vidět, že má strach. To je kouzlo fyziky a průsvitnosti materiálu. Odpověděl Will a pozoroval, jak se do zmatené tváře jeho svěřence vrací klid a pochopení. Ne všechno, co ty zrůdy dělají, je magie. Jen idiot by plýtval magickou mocí na zatemnění, když může prostě zatáhnout závěsy. Dokončil Will lekci a Martin chápavě přikývil. Chápu, jsem nervózní, nikdy jsem čerta nelovil. Já vím, hele, drž se plánu a bude to v pohodě. Chápu, kdy vyrazíme? Počkáme ještě tak půl hodiny, aby se uklidnil, uvelebil. Dobře, teď je vhodná chvíle naposledy zkontrolovat výbavu. Will věděl, že jejich výbava je v rámci možností v pořádku. Přesto ji také zkontroloval, aby dodal Martinovi více jistoty. Svůj cíl stopovali celý týden a s tím, jak odhalovali stále více nápověd o tom, kdo proti ním vlastně stojí,
zhromažďovali i potřebné vybavení k úspěchu lovu na čerta. V okolí jen těžko mohli sehnat to ideální vybavení, ale s tím, co měli, udělali to nejlepší možné. A Will to dobře věděl. Jejich největší trumf se ukrýval ve velkém černém pytli, který jej chránil před navlhnutím, a na starost si ho měl vzít Martin. Nezapomeň, počkáš, až ho vyženu ven. Trochu zmokne. Pak ho tím zasypeš a bude to. Zdůraznil Will a poklepal Martina podpůrně po rameni. Spolehni se, střelba mi vždycky šla. Ujistil Martin svého staršího kolegu a přehodil si černý pytel s tím šikovným plánem ukrytým uvnitř přes rameno. Lehký jako pírko, zhodnotil Martin a ušklíbil se. Nepovídej, odvětil Will a tiše se taktéž uchechtnul. Jdeme na to? Zvážnil Martin. Will se zamyslel, jako by se snažil odhadnout, kolik času od té doby, co čert přijel, vlastně uplynulo, a pak přikývl. Jdeme na to. Vyrazím první, počítej do 10 a pak poběž za mnou. Rozumím, odpověděl Martin a pak už jen sledoval svého mentora, jak se ztrácí ve tmě. V duchu začal počítat. 7, 8, 9. V tom za sebou zaslechl zašustění a zapraskání větévek. Ani se nehni, nebo máš v kožichu šíp, rozkázal ze tmy důrazný, hluboký, chraplavý hlas starého muže. Martin jej neviděl, ale věděl, že majitel onoho hlasu stojí za jeho zády sotva 5 metrů daleko. Zde příběh zastavím a dám vám na výběr z 3 možností. Vy budete hlasovat. Ta možnost, která získá nejvíce hlasů, se stane. Vy rozhodujete. A rozhodujete tímto způsobem. Dejte like, pokud chcete, aby Martin ignoroval výzvy starého hlasu a vyrazil do akce podle plánu. Dejte dislike, pokud chcete, aby Martin majitele starého hlasu okamžitě napadl a vůbec se s tím nepáral. A napište komentář, jakýkoliv komentář, pokud chcete, aby Martin začal s majitelem starého hlasu vyjednávat a vysvětlovat situaci. Vy rozhodujete, co se stane. To rozhodnutí, které bude mít nejvíce hlasů, bude promítnuto do dalšího vývoje příběhu. Tohle to byla první část naší interaktivní celokomunitní videohry, protože jak máte gamebook, tak máte knižní hru. Tohle to je videobook, nebo spíše game video, takže spíš videohra, rozumíte? No, tak jako tak, like, dislike nebo komentář, zde máte, co je co. Mějte se hezky, rozhodujte a uvidíme se u dalšího videa, u pokračování tohoto příběhu.